Dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu si zahráme Counter-Strike. Dneska to bude takový meme Counter-Strike, protože hráme proti botům. A ty čínská bramboro. A prostě si tady budeme říkat takové jako věci, které prostě jsou směšné. Bramboro čínská 1. Kde seš? Ten jeden. Cože? Tak to... Jak? Ty čínský brambor 1. Pojď brambor 1. Odpálím tě tak, že už se nikdy nezvedneš. A tamhle si ty jeden ušáčku. Ty ušatej malej. Tak seš. Ha, Elko. Je. Nemůžu zabít. Není férový. Oj, může zabít někdo jiný. Může. Ha, čínská brambora chcípla. Ha, ušáček. To je bot Pinchling. Pinchling. Kde seš, Elko? Tak si položíme bombu. Tak 4 dáme tej. Kde jsou ty jedny malé ušačky? Kde jste, pane? Tam je. A tam je druhá. Brá, tak jinak zabiják. Odbouchni to. Tak. Ne, to udělal. Dobře. Kde jste vyčíněni z Čínska? Tam je ta Japonka čínská. Můžu si. To je můj teammate. Zemřete jeden. Je. Kde jsou Číňani? No, musím položit bombu. Hi. Číňan z Číny. Hi. Pinčelinka jsem zabil. Pinčelink. Takzvaná sírová koule z Číny. Je, hele, lampa z Číny. Všechna z Číny. I já mám na každý bundě napsáno Made in China. Nebo jak se to čte, já jsem úplný kokos. Kde ten kokosák čínský? A tamhle. Kde je čínská polívka? Tamhle je mrtvá už. A myslím, že si ji uvařím. A to je jedno. What the hell? Jo, vojáci, nastoupíme do auta. Nemůžem. Juj. Sorry. Kam ty se nedá pojít? Jsem se jak máma, dětka. Kde je to bába pod kořenem? Tu máš ty bábo jedna.
Tamhle bába z mokřin. Jo. Bába z mokřin mě zabila. To je epický, že mě bába z mokřin zabila. Co, ty jsi nikdy nebyl? To je nový pro mě. Bude ta čínská polívka. Vapíšling, já nevím, jak to šlo, asi zprava, z dola, nahoru. Doleva, asi. Oh no. Jo, my prohrajeme. Ach jo. A kde jste vy, Číňani? A ty Číňani mě drhlí. Bereme sniper. Tak. Sniperka bude dobrá, pane. A dejte mi subscribe, protože mi to jde. Dejte mi subscribe. Protože mi to jde. Aha, tak nejde, baba z mokřin. Jak to mě mohla zabít baba z mokřin? Dejte mi subscribe a půjde mi to líp. Musíte dát subscribe a like a půjde mi to líp. Ano, dejte subscribe a like. Jo, aha. Počkej, já nekoupím. Tak koupíme tohle třeba. Co děláš? Subscribe potřebuju a vyhraju. Čínská polívka. Nechoď za mnou. Uchyle, nech toho. Juj. Tady je teammate. Tam léčí na spolu. Dejte mi subscribe. A já vyhrajem. Ojoj, tady někdo je. Haha. Dali jste mi subscribe? Já doufám, že jo, protože já jsem dal kill. A to znamená +1 subscribe, musíš dát odběr. Hihihi. Za každý kill 1 subscribe a za každou výhru kola dáte 10 subscribe, nebo 5 subscribe, ano, berete? Já jo, protože ono je moc lehký. Číšipíšlink, čičink. Já asi za chvilku už nebudu chtít natáčet. Mě už nebaví. Ale já dám livestream za 15 minut. Ano, livestream dáme 15 minut. Ano. Tady je čínská polívka. Kdo mě zabije, tak já už skončím. Čau. Halo, pane? Hihihi. Dejte mi like a subscribe, protože mi to jde. Jeden ušáček. Já tě najdu a to hned. No nic, jdem položit bombu. Jdeme položit bombu. Hihihi. Dalších 5 subscribe, ano. Hihihi, 5 subscribe, dejte mi prosím. A ještě jsem dal 1 kill, takže mi dejte ještě 1 subscribe. Hihihi. Jakmile někdo mě zabije, tak já video ukončím.
Kde jsi, čínská polívko? Já si tě najdu. Pane, čínská polívka, kde jsi? Ne, já nevidím. Další 2 subscribe. Ajaj, tak tohle video už skončí. Čau.